Jirouse, který mu dnešní večer je taky jasnicem, žije ve Žlutých Hrazinách. A Ivan Makin to napsal, dlouho tomu kdy hudba udělal čáp doma kuchyni. Dlouho tomu, kdy stál jsem ho zjakár, a nyní téměř s nimi žiju. Na balkoně mám tu vína už asfaltová, do ní tášku sypu. Do ní sypu tášku. Tak matka přiběhla, je tam majíčko, zkouše mě. A majíčko holubí pak přibylo další. A holubice na nich seděla. Zmířili jsme se s tím, že na balkon už nevejdeme. Aby holubátka byla odchována. Pak nebyla tam ani vajíčka, ani skořápky z nich. Podezírám znaky, že je u louce. Ale má milá, co když? Co když? Kde bych se vnesla? Uchopili je andělé do drápu svých. A ztraty dívali jsme na to se závistí. Nikdy si nebuď ničím jistým.